poslední květnový den zvolila obec Žimutice akci Den dětí, kterou spojila se slavnostním otevřením víceúčelového oranžového hřiště, který vybudovala s příspěvkem nadace ČES. Tento projekt vzniknul v roce 2008, kdy zastupitelstvo obce schválilo nákup pozemku pro víceúčelové hřiště. V roce 2010 byla ukončena změna územního plánu, aby jsme zde mohli sportoviště vystavět. A v roce 2013 byla obec Žimutice úspěšná, obdržela nadační příspěvek ve výši 750 tisíc od nadace ČES v rámci programu Oranžové hřiště. Poté byla zahájena výstavba, v roce 2014 byl vybudován bezbariérový a bezpečný vstup na víceúčelové hřiště, kde obec obdržela nadační příspěvek ve výši 200 tisíc korun. A vlastně v tomto týdnu byla dokončena výstavba oranžového hřiště v Žimuticích. Toto hřiště bude v dopoledních hodinách sloužit pro základní a mateřskou školu v Žimuticích, kde v současné době je 44 dětí, a v odpoledních hodinách bude pro veřejnost. Obec Žimutice má 7 místních částí a celkem 600 obyvatel, tak já doufám, že toto oranžové hřiště bude velmi využito. Takže zkusit bych si chtěl hlavně florbal a nejvíce mi tady líbí asi to fotbalové hřiště, protože sem schodím s kamarádem si zakopat někdy. Líbí se mi to tu moc a budu si tu zkoušet basketbal a fotbal. Na hřiště jsme se strašně moc těšili. Bude využívat hřiště jak základní škola, tak i mateřská škola Žimutice. Hlavně zde budeme mít pohybovou činnost, taneční a práci s míčem. Je hřiště něco, po čem jste léta toužili, nebo je teď něco navíc? Hřiště je, po čem jsme toužili, je to krása, těšili jsme se teda moc, protože do této doby jsme neměli kam vůbec chodit.